Ahojky, Newky, já vás vítám u aplikaci, která se jmenuje Mapy světa. Tady si ukážeme, které jsou tady mapy, jaký a tak. Máme tady úroveň 1, úroveň 2, všechny mapy Evropa, Asie, Severní Amerika, Afrika, Austrálie a Oceánie, Jižní Amerika. Ohodnete tuto aplikaci, nastavení a další aplikace. My si dáme úroveň 1. A dáme si kvíz lehký, což mě nejvíc baví, já už to hrál a co tu máme první je, já fakt nevím. Sa. Co by tady potom mělo být? Sa. Cože? Co to je? South. South si. Co? Saudská. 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 What? Saudská. A. Are. Ari. A. Ara. Bě. A máme tady Evropu, takže co to asi bude? Iž. Iž co se zastat. Jo, ono vám to ukazuje různý takhle státy a to, co chce odpověď, tak je to červený. A máme tam já fakt nevím. Bělorusko, really? Bělorusko. No jasně. Ježišmarja, co to je? Úplně takový pidi. Turecko je to. Ne, Turecko to nemůže být, protože tady R není. Tunicko. Ok. Tunisko. Tunicko. Jsem říkal, no to je Tunisko. Tunisko, pokud neznáte, tak si to vyhledejte na Google, na čem chcete. Tohle je fakt, já nevím. Já fakt nevím. Severní Amerika? Severní. A? Ne. Korea? No jasně, pokud neznáte Koreu, tak to fakt. Ne, dělám si srandu. Tak jo, poslední slovo. Já fakt nevím, sice je to Evropa, ale. Lot? Co to je? Lotyšsko? Ne, Lotyšsko. No jasně, tak ještě jedno. Na to, že je času dost. Já už myslím, že to bude Arábie. Jestli to existuje, nebo sam dep. Nebo. Family friendly. Eko? Eka? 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 Ekvando, to je jako tekvando, tekvando je takový cvičení, na který já chodím. Ekvádrie, ne, to je blbost, Ekvádrie, Ekvádor, OK.
pro tohle video úplně všechno. Pokud se vám video líbilo, nezapomeňte dát like, určitě chcete další videa, ano, já vím, možná ne. Já se s vámi opět loučím, děkuji ještě, kolikrát to budu říkat. Děkuji moc vám, moc ti děkuji moc pro, že jsi mi řekl o téhle aplikaci. Já se s váma loučím u dalšího videa a čauky kašpárky, budu moc rád za odběr a sdílet. Tak se mějte hezky.